Takže ahoj lidi, vítejte do mého nového videa na Sniper Elite. Počkat, to je nový předmět. No, super. A on se už je tady půl. Víte, vy se najdete nebo dejte, ale je tady. To je studná, nechám před sklejím. Počkat, co? Jo. A už se tady dělám do druhé. Takže, výzvy. Pokud je nejze. Tak doufám, že dneska bych se ten měl dohrát tady ten díl. Tak jo, tady jsme tady skončili. Říkat, on je živý, nebo? Já. To je ani nezobrazoval, že je živý. Tady nikdo jen tě neví dole. Vlastně to jakoby teďkon to je trochu zbytečný, ale ono pak by se zase začínalo tam a to by se zase musel dobit sem a to bylo zbytečný. Já počkám. Já se tě schovám. To je divný, proč už má v ruce Luigi, když ještě ani neví o tom, že by byli bez placení. Státe pronti! Super. Hodnocení jazyk Nepal pasem vozidla našeho generálmajora přineslo cené informace. Největší nebezpečí představují nášlepné miny, improvizované výbušniny a střelba do zranitelných míst, jež může způsobit splanutí. Dokud se bude cesta omezovat na známé bezpečné trasy, miny a výbušniny by neměly představovat problém. Rozhodnuce jsme posílili hozlové oblasti obrněným mřížkami, to by měly z větší části škodám způsobit střelbou zebrajit. Neplatné riziko však přetrvá, pokud se náhodou objevil snaj od... Oh, nesnaj od střelu. No a díky tomu jsme tady my. Tak, co to povedeme? Tam, nevím jestli bezpečná trasa, či náma není nic bezpečí. Ale... Takže... Destroying those trucks will damage their supply lines. Ještě ta tam hodí gana, to bude lepší. Štojka. Buchni.
A tady to se to nějak štěstí, ne? Protože tady ty zásahy mě stojí nějak moc štěstí, povedlo. To se strumy masu. Tak to bude slyšet. Takže právě v tom pevním díle, jakoby s tom, nebo jste říkal, že tam jsem nebyl moc slyšet, v tom díle jsem to podle mě co jakoby napravil, ale teďka jsem ten zvuk dal zase víc. Joha. Tady ještě máte ten granát. Pojďte tady jste docela jedno, protože What? To říká, že to je hudbu. To bylo nějaký div. Ložit. Tak jako to bude mít takovou krásnou přezdívku od těch Němců. Nebo celkově od všech. Pouštní přízně. Krásný. Kupický. Jsem pouštíčí. Moc se nás kouká. A vůbec mi to nevadí. On vyscel, že jo? A nikomu to nevadí, to je divný. Kdyby to měl připadat aspoň divný, nebo jakoby, aby se vyšli, ale... No i nic. Pochopím, že to nikdo neslyšel, ale teda na takové dálku bych se tady čekal, kdyby bylo slyšet. Ne, nevidíš mě, nevidíš mě, nevidíš mě. Štěstí. Čeká, u něj se tam uvidí, co? A nikomu to nevadí. Tak. Takže zase můžeme. Teďko se stojí, jinak bych se nemohl udělat, no potichu tady to asi nebo moc potichu nejde. Tady to třeba bude tam všechny zabít, ale... Jako by asi, že by to potichu šlo, ale on tady už je to asi zbytečný, podle mě. Ježiši. Kam zase běžíš? Tak to už teďko dozadu. Zatím. Jo, nebo jako mohl být, ale on je teďko zbytečný. Ne, když já nechci. Tak opa, jakoby Ečkem jakoby si budete použít zpomalení, což jakoby že výstup se blíží a zpomalí to tím pádem jakoby vy, ale i to použít, to prostě to zpomalí. To je to určitě díky jeho za mízu. Tak to ještě někdo. To možná mohu pozlažit předtím. No. A to je docela podlu. Tu nějak jsem měl docela smůl, takže teď je to podlu, kdyby se si pohazil, to bylo i do půlic. Teďka také. Jí pose. Víš, že můj to jsou ještě dva. Takže... Víš, že on spadl?
jde zastupit. Major Alexander, poháze Gambeon je potřeba vaše přítomnost, abychom vyhodnotili severní vašich vojíc. Generál Váhlen oceňuje vaši pomoc v této záležitosti. Generál Koch. Tady to pojmeme zničit. Ale jste se to říkal v tom pevním díle, nebo to v části tady toho druhého. Asi tady ty mise. A díky už je to ta druhá část. Poté se na tu minulou část jakoby natáčel jakoby už předtím, ale já nevěděl, jestli že díky tomu, že ta první část, jakoby se to natáče už jednou předtím. A to se natočil špatně, protože si to nevyšlo, protože si měl mou paměti. Tak jakoby se to špatně udělal. A díky tomu teda trošku co natáče po druhé, já jsem, že já teďko nevím, jestli jsem to říkal v tom pevním díle, který jsem si ze mne uložil, nebo v tom dům. Ježiši, já spadnu. Tady chvěř. To kvůli grátu, který si nepoužiju, to je fakt stůl. Ne dolů. A... Bukni. Hej. Nebo že bych takhle. Děkuji takový kousíčku. Já nevím, jestli tady teď konde úkol... nepozorování se ztratíte. To já nevím jako, kdo by jako tady toho stál, protože jako mě ještě mohl vidět. Navíc, kdyby tady ještě nahodil do Brta, nevím, jestli jako je nepozorování, protože se mi tady vyhodil do pozorující jako... I doma zbukná. My reward, two words. Project Zoika. Takže dneska to bylo asi takový kratší, já jsem teď chtěl točit tady do toho konce. Project Zoika. Teď už tam ukončím. Tady ten plusmik Halfaya. Nebo Half. Ježi, já nevím, jak se prostě čte. Ukážeme až v dalším díle. Takže ahoj. Jo, ta ahoj. Ještě tak...